Navíjení hedvábí samozřejmě trvá, ten proces je dlouhodobější a je úplně v pořádku, když teď cvičíte formu tak, že máte anové pozice, vytočíte nohu, vytvoříte tu pozici, ale chvilku nemyslíte nebo nevytváříte tam pohyb. A pak jdete zase an a pan, pak zase pozice, nohy, sem. To, co teď ukazuju, tak nemá úplně to navíjení hedvábí tak propracované. Ale co je tam propracované je, že tam mám všechny pozice, které tam mají být. Tady an, tady an. Tady jsou neutrály, tady mám an-pan, tady mám loket, mimochodem to je yangové točení, tady je pan, bacha, někteří nedržíte limit těla. Vzpomeňte si na naše rovná záda, jak jsme si tu říkali, a limity těla. Je krok, ruka, dvě anové pozice. A když tam to navíjení hedvábí vložíte, ono to není moc vidět, jo, takže tam nikde tam není zastavení. Všude je uvnitř paží, ale i v nohách plynulý pohyb. Není to moc vidět, zkušený divák to uvidí, zkušený tajčista. Vnitřní pohyby jdou tak zvnitřnět, že jsou neviditelné. Jednou jsem udělala video, tam jsem mluvila o rytmu, zacvičila jsem něco natvrdo bez rytmu, pak jsem to zacvičila rytmicky, pak jsem se později na ty videa podívala a je to těžko postřehnutelný. Jestli někdo to video viděl, tak si říkal, o čem to je, pořád cvičí stejně. Když to cvičíte zevnitř, tak to cítíte, že to je jinak, vnímáte tam obrovskou aktivitu uvnitř těla, ale vidět to není.